Dobrá, pojďme na další novinku. Týká se český hry Scarlet Deer In od studia Atu Games, který se povedl u husarský kousek. Vyšívaný dobrodružství totiž na sebe během posledních pár dní dokázalo strhnout obrovskou pozornost hráčů i médií z celého světa. Na začátku přitom stál jeden jediný a poměrně jednoduchý tweet, ten publikovala vývojářka Eva Navrátilová a upozorňovala v něm na skutečnost, která je ale už nám dobře známá, a sice, že každý políčko animace postav vzniká pro tuto hru nejprve našicím stroji, než je přenosen do digitálního světa. Bylo to o to zajímavější z našeho pohledu, že se vlastně jednalo o jeden z mnoha klipů, troufnu si říct, který Eva nebo autoři na svém společným oficiálním účtu publikovali a který byl jakousi variací na starší trailer, který už jsme znali a který se v minulosti objevil a opět šlo o jakýsi upozornění na jednu z těch předností tohoto hmm. titulu. Více o tomto tématu najdete v našem novinkovém souhrnu nebo webu Vortex.cz.